Dámy a pánové, naším dalším hostem je Marie Doležalová. Marie Doležalová je herečka velmi potřebná. A hrající dneska v divadle na Fidlovačce, ale i jinde a v televizi. A taky píšící, což je takový unikát, tolik hereček zase nepíše. Ale nejenže píšící, je to vlastně takový úspěšný blog, který se jmenuje Kafe a cigárko. Mm-hmm. A který vlastně z toho světa těch herců a hereček. Já jsem tak na to kouknul a taky se mi to líbilo. Ono na tom je krásný, že velká část toho v té podstatě vyjadřuje ten cech a ten stav tak, jak je. A vy jste vždycky měla nutkání psát, nebo to přišlo až s tím jaksi výkonem té profese? Nebo jste si psala už předtím? Já jsem si psala vždycky. Já jsem už, když jsem byla malá, tak jsem jako vymýšlela vždycky scénky a takový jako parodický různý. Jsem organizovala děti ze sousedství, aby jsme jako rodičům ukázali, jaký jsou, tak jsme o nich hráli scénky a tak. Jo, jste měla tohle. No, aha. Tohle. A tak jako jsem dítě jsem to měl rád, jako rodič to nepotřebuji. No. Ale na tom bylo hezký, že vlastně rodiče vždycky na ty scénky naše koukali, když měli nějaký jako mejdlo a už byli jako celkem takový připitý, takže oni se nám vždycky strašně smáli, takže jsem získala ten první pocit takový, že je to dobrý. Ano, to, já jsem zase pro úspěch říkal jako malej sprostý vtipy, protože čím je dítě sprostější, tím více mu dospělí smějou. To je taky hezký, to mě nenapadlo. No. Ale pak jsem to zase jako dospělej nechal. Herečkou jste chtěla vždycky být? Jste takový ten typ, co potom toužil, nebo najednou vás to napadlo? Ne. Já právě, jak jsem organizovala tyhle scénky, tak jsem je pak organizovala i ve škole a ty moje kamarádky už to strašně jako otravovalo, že říkali, no tak ty jsi pořád taková jako nevyhraná, pořád tady něco vymýšlíš, tak pojď s náma chodit na ten dramaťák. Aha. Takže mě tam dotáhli a já jsem se tam teda jako, jsem zjistila, že se tam můžu celkem jako vybouřit, takže, no a pak já jsem nechtěla být herečka, mě to vždycky tak nějak jako dotáhlo. Jo, učitelka mi řekla, běž, zkus to na konzervatoř, tak já jsem řekla, tak dobře. Jo. Tak jsem se nedostala. Nevzali. Ne. Tak jsem řekla, tak ne, no. Tak jsem tam byla, víš. Tak mě nechtějí, tak to dělat nebudu. Teda? No, tak potom jsem se dostala na konkurs k panu režisérovi Krejčíkovi. Jo, u Krejčíka to mohlo být zajímavý, ne? No, to, já jsem nebyla do té doby zvyklá na kritiku. No, ona ne na kritiku, a taky na Krejčíka to vyžadovalo jako zvláštní odolnost. No a tak, takže na mě byli do té doby všichni hrozně hodný a on na mě byl teda taky hodný, ale řekl mi, že jestli jsem tohle předvedla na konzervatoři, tak se nediví, že mě nevzali. Takže já jsem... takovej typický Krejčíkovský lidumil. Já jsem se hrozně rozbrečila, a protože to byl prostě nával kritiky po první v životě. A on mi na to řekl, no vidíte, ale citlivá jste, když brečíte, takže byste to herectví přece jenom asi měla dělat. Jo. Tak já jsem řekla, tak jo. A on byl jeden z... A dodržela jste to. No. Aha. A naplňuje vás to teda štěstím, jako ta profese? No. A třeba vás, jo? Já jsem malinko přerostlý štěstím. No někdy jo, já miluju to, když mě to naplňuje štěstím. Ty role, ty miluju. Těch je ale za život vždycky málo, ale když taková je, tak jsem šťastný. No, právě, no. Mě to tak půl na půl baví a půl na půl je to hrozný. Je to hrozný, no. Ono je taky hrozný, že člověk musí hrát, i když nechce. A je to něčím, chvílema člověk má i pocit nedůstojný. To hodně často právě. Že jo. Co tomu říkají rodiče, že jste herečka? Jsou spokojený? No, jak všichni vždycky říkají herci, že ty rodiče odrazovali od toho. Ano. Tak naši prostě byli úplně opak, jako naši, jo. Když jsem přišla s tím, že paní učitelka vymyslela, že bych měla dělat přijímačky, tak byli nadšení. No, tak to bývá v tom dětství, ale potom třeba někdy už to zase tak vždycky časný... se mnou radovali ze všeho. Jo, no. Měla jste nějaký nahý scény už? Tam rodiče někdy se dostavějí potom?
Že by si chtěli jenom promluvit o té tvorbě. No, tak to jsem měla v Pusinkách, můj první film, je to už asi 7 let zpátky. No a tak tam to proběhlo takovou jako domácí cenzurou, že jsem jako řekla mamce, že v tom, filmu bude nahá scéna. Mm-hmm. A mamka mi pak volala a říkala, no tak už jsem to řekla taťkovi. No to, je ono. No. Taťka už leží. A taťka teda, jako taťkovi to teda nevadí, no. A to ještě neviděl a řekl, že mu to nevadí? No, jako, že mě jako nechtěl bránit ve štěstí, abych musela odmítnout první film jenom kvůli tomu, no. Tak potom jsem samozřejmě měla z toho hrozný pocity, když šli teda do toho kina a děda potom za mnou přišel a řekl mi, že takovou ostudu v životě nezažil. No, to právě jsem myslel. Tam někdy se to dá zachránit v hodně vytaženým nanukem. Že se řekne, pojďme si dát zmrzlinu, když to... No, ale on byl v kině. No, prostě. Ale je to problém. Druhá věc je právě ta rodina, to někdy jako těžce nese. A jak vy jste se s tím vyrovnávala, když to je jedna z prvních rolí, tak to je docela těžký, ne? No, já to neznám, že jo? Já jsem to nějak neřešila. Já jsem prostě, to bylo tou Karin, tou režisérkou, Karin Babinská, která byla taková jako hrozně nadšená v tom, že natočíme film o mladých holkách, který bude otevřený a bude otevřený v těch scénách, který budou nahý. Všecko bude prostě otevřený. A ona byla taková jako, že prostě, jak my herci, takový to naše kliše, že když to má smysl v tom filmu, tak nám to nevadí. No my řekneme vždycky, že to mělo smysl, aby jsme si zdůvodnili, proč jsme to dělali, že? No, tak asi tak. Takže ona nás jako vlastně v tomhle hrozně zmátla, protože nás přesvědčila, že to tam má ten umělecký smysl, takže já jako jsem řekla, že jo. A pak teprve přišla ta ostuda a pak už se to zase nějak zapomenulo. Teďka jenom skoro ke každému rozhovoru vždycky je ta fotka z toho. A... Jo, dávaj tuhle, že jo. No, vždycky, aby informačně kdo jsem, tak tam je tahle fotka. Ano. Jedna z rolí Marie Doležalové je tady. No. Ale tam jste měla výhodu, že to byla režisérka. Ono je to tam trošku snažší, že jo, s režisérem by to no, možná... No právě, že ty režiséři to potom hrozí, že vlastně si to chtějí natočit jenom tak, aby si udělali radost, nevím, jak to mám říct. To myslím, že jste řekla svatou pravdu. Ono vůbec, tak jak vy to vnímáte, ty režiséry? Že ono, je to takových pár základních typů režisérů, že jo? Jak byste to tak odefinovala podle vaší zkušenosti? Základní kategorie jenom. Tak základní kategorie, tak jsou režiséři, kteří jsou cholerický. Ano. A to jsou takový ty průděsové... Má nervy v hajzlu v podstatě. Pořád. A to většinou začíná hezky, protože na začátku toho zkoušení je ten režisér takový jako příjemně nadšený. Ano. Ví, co chce dělat. Vypadá, že je nabuzený. Že je přesně, že jako to bude pohodový a že ví, co tím chce říct. No jenom, že pak mu to začnou ty herci strašně kazit, že jo? Ano. Protože mu prostě nezahrajou to, co on chce. To, co si představuje. Takže to je tenhle ten takže typ. Takže až neřvát. A s těma já nerada zkouším, protože to jsou ty režiséři, kteří tu celou vinu za to, jak se to nedaří, dávají tomu herci. Ano. Že on je ten špatný a třískají dveřma, mlátí do věcí, ničej věci, hážou předměty a tak. Ano. To je radost zkoušet, no. To hlavně je radost už potom mít premiéru. Ale potom ještě tyhle režiséři stojí v portále, takže vy máte tu premiéru, no, hrajete něco a tam zahlídnete prostě na boku toho nasupeného režiséra, který vás kontroluje. No. Tak to je jedna kategorie, cholerici. Cholerici. Pak jsou taky pohodáři. To je zase opak a to jsou takový, jakože ty vlastně, tam je potom u nich jako pro nás herce jediný nebezpečí, že si obsazují pořád ty stejný kámoše svoje. S kterýma je pohoda. A ty jako, ty to vlastně tak nějak nehrotěj, no. Nehrotěj, jo. A vlastně možná jedno je ten výsledek, hlavně když je pohoda. To taky někdy tak je. No. A co pak ještě tam je za kategorii? Pohodáři, cholerici? No, já jsem o nich psala článek a pak jsem tam napsala typ režiséra, jakoby typ ochmatávače. Ochmatávač. Ty si právě rádi točí ty nahý scény třeba. To je i ve škole to bývalo někdy, tyhle ty učitele ochmatávači. No, ty furt zkoušeli holky z něčeho. No. No, ale jako... A jako, že on při režii malinko si vás tak jako prohmátne, jo? No, ale je to v rámci té práce, jako samozřejmě. To a jak na to reagujete? Ono někdy stačí udělat takový tohle a je zle, jste přeobsazena. No právě, to musí člověk chytře, to musí třeba jako udělat takový... Aha, se mám jít, jo, a jako uhnout, nebo uhnout, tak, jako prostě si to umět, jako, že o tom ani nevím, že uhejbám. Jo. A tak. No a já nevím, pak jsou prostě, pak se režiséři dělají na mladý a starý třeba. Ano. Lišej se. A lišej se nějak.
No, je tam nějaký rozdíl mezi mladým a starým režisérem? No, tak... Jo, staré je cholerik a mladé pohoda. No, tak mladý, jako nejhorší je, když ten režisér je buď hodně mladý, nebo hodně starý. Jo. A to vlastně bych řekl, že není ani jenom u režisérů, že vůbec? Takový globální problém s chlapem. Moc mladý nebo moc starý. No, v těch fázích je chlap celkem takový jako klíčem. No, ty mladí jsou moc nadšený a jako nic neumějí. No. To je prostě hrozně pro tu herečku. A tam jsou nasraný, že jim nic nevyšlo, jo. No a kolegu herce byste chtěla jako partnera, nebo spíš ne? No, asi spíš ne. Proč? No, tak jako mě třeba vyhovuje, že jako u nás doma s mým přítelem je to tak, že jako já jsem ta, která vlastně má ty herecký problémy a mám před premiérou to řeším a mám nervy a pak zase před konkurzem a že je on ten, co mě uklidňuje. A, jako a co, já, on dělá, představím, co on dělá? No, on se věnuje módě a gentlemanským potřebám. Jo, tak to je v klidu, to je pohoda. Je úplně v klidu, no. Úplně v pohodě. No, takže a jako, jo, když si představím, že bychom tam byli dva na to, že by ještě ten jako... No, větší porozumění možná. No právě, že bychom, no jako jo, porozumění jo, ale neuklidnili bychom se, že jo. To by bylo, já se zabiju, já to nezvládnu tu premiéru, já se zabiju tak, já už vůbec ne. Ale takhle by vypadal náš večer. Jako. A vy máte takovýhle jako roupy, že říkáte, já se zabiju. No tak to, to je... To už není na partnera, to už je spíš na doktora, že? No tak to máme ale všechny herečky, to nejsem ničím ne, tak já by... zvláštní. No, to ne, jsou tam... prostě takovýhle pocity. No ale doma už to, tam to bývá v divadle, že jo, vzadu, než to začne, tak to na člověka... Já to mám už doma a hlavně to, ale jako Pavel už to zná, že on na to, on řekne, jo, jasně. Jo, on je takhle v pohodě. Že mu je jedno, jak jste vynervovaná, no, vlastně. No. A vy jste nervní hodně? No, tak jsem taková, jako prostě pořád mám nervy, no, jsem pořád, jako mám pocit, že něco zkazím. No, ale tak ono to k tomu patří. No. Ale někdy je člověk tak nervózní, že tam ani nemůže dojít na to jeviště, že jo? No, nebo prostě, já nevím, třeba jsem se málem nedošla. Jsem se málem? Se? No, no, já jsem se bála, že zakupnu nebo něco. No, já prostě jsem se bála, že... vás, tohle se mohlo jmenovat náruč, tenhle pořád. A vy jste se... A vy jste, a čeho jste se bála? Vás? Mě? Ne, tak jako takový prostě... Takový... A co já tady komu provedu, kdy? No, tak konec nikomu nic. No. Ale každý se předtím bojí. To jsme si náhodou mezi sebou řekli, že se fakt všichni bojí. Fero dostal dort poprvé v životě. Ano. V životě nikdo mu nedal k narozeninám, až ne. Já tady. Já měl slzy na krajíčku. Krásný, na... No. Ale vy jste ho předtím nechtěl, ne, ten dort? Nikdy, nebo chtěl jste dort? Takhle, já jsem nevěděl, že ho můžu chtít. No, on nevěděl. Měl nikdy nikdo nedal. On je z takových ne, poměrů, ne, že ano. Na dort si nedovolil pomyslet. No, ale já tady přece, a jak já můžu tady někomu ublížit? No tak, ale jako zase uznejte, že jste známý tím, že když prostě někdo jako sem přijde, tak taky si umíte prostě člověka třeba namazat na chleba. Ale on, že... Tady se pár lidí samo oddělalo a odešlo. No, jako... Takhle jsem se na to nikdy nedívala. No, to je ten základní problém, ale slaboši to svedou na ten sloup, co stál vedle, že? No a tak, co máte teď před sebou? Teď mám před sebou, hlavně mám za sebou těsně premiéru. Aha. Už začínáte odpovídat jako ty, co se chtějí oddělat. Já jsem no, si tak... to chtěla zkusit. Jo, chtěla jste si. Marie Doležalová.